představí a poslední rovno pod blok. Kdyby mohla, tak skáče rovno rovnou. Dráha Jutta, Adela Masláková, Prostějov, dráha tě, Žolínek, Rýmí, plavecký kurzí, dráha 3, Jana Kibová, plavecký kurzí, dráha 4, Denisa Karastová, Kroměří, dráha 5, Natálie Vlaka, Zlínský plavecký kůl, dráha 6, Sofie Rajstvová, plavecké sporty Kroměří. Ale budeš muset vypípávat, víš? Jaký učitel takový žák, no, Peťo? No právě. To jsem si fakt pomohl. Takový kokoti tady, že? Nechorovat. Ale vyplavuj dohromady, čili to ještě... Za pupkáči mi tam dole zavazí. Tak to bylo minulý týden krásný vyhlašování. Vyhlašoval Kuba Holás, Tomáš Kovařík a Jirka Dub. No tak tři největší se tam motali kolem těch bylo. Tento rozklad je vítězí na dráze 3, Veronika Krajnová, Zlínský plavecký klub 2, 37, 26. No, je Moňa tady.